Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým oznámením, po sakra dlouhé době s oznámením, které se bude týkat všech novinek tady na kanále a na Twitchi, bude se týkat videí, streamů a tak nějak všeho možného, co se děje a dít bude. Já tohle jsem odkládal docela dlouho, protože vždycky jsem říkal, tak jako teď není dobrá chvíle, teď nevím, co ještě bych tam jako říkal, nic se moc nemění. Ale teďka jako se pár věcí změnilo v posledních týdnech, možná měsících a myslím si, že je dobrý si to zhrnout, že spousta z vás třeba ani neví, že jsou nějaký streamy na Twitchi, spousta z vás tam třeba nechodí z nějakého důvodu, nevím, ale jsou zde před náma nějaký věci, o kterých bych se s váma chtěl podělit, abyste věděli, že se dějou, abyste třeba o něco nepřišli náhodou. Tak, pojďme si zhrnout asi nejdřív věci, co se týkají YouTube kanálu, na kterém se teďka po strašně dlouhé době pohnuly nějaké ty vody těch sérií, protože to dlouho bylo zatuchlý a strašně dlouho já jsem prostě ležel ve všech těch Warhammerech a už to tak nějak začínalo být starý a je potřeba, a ty série jsou strašně dlouhý a jasně zrovna u těch her je potřeba vydávat těch videí víc, ale já to prostě nestíhám, takže hold se to takhle táhlo strašně moc dlouho, ale teď se snad blízká na lepší časy, něco jsme odlifrovali, respektive temný elfy jsme zrušili. Bohužel, ale měli nejmenší sledovanost, přestože to byla divácká volba. Zajímavé, že? A ještěry teďka dokončujeme. Tam jsem myslel, že bude konec jako docela rychlej a nakonec se ukázalo, že ono to zas tak rychlý nebude. My tam prosím pěkně máme ještě šanci vyhrát. Jako. Takže zajímavý, ale novinka, přesunul se mi na stream. Jestli jste si všimli, tak poslední díl ještěru měl asi 4 hodiny, takže to jsme streamovali na Twitchi. A tam v tom budeme i pokračovat, protože přece jenom to je něco, co zvládnu za jeden den takhle odlifrovat, takovouhle nálož obsahu. A kdybych to měl dělat ve videích, tak to máte, kolik to může být? Takových 8 videí, docela dost jako. Myslím dokonce úplně série, kolik by to tak bylo, protože teď si myslím, že ještě jeden stream a asi bychom to dali. Takže 8 bylo teďka na stream a zhruba, když budeme počítat půl hodiny na video. No, dávali bychom to ještě hodně dlouho s tím, že jedno video vychází týdně zhruba. Takže tohle bude asi úplně nejlepší způsob, jak tu sérii zakončit a můžete u toho být taky živě, což je právě na Twitchi. Pokud nemáte odkaz, tak je v popisku videa, nebo každého videa v podstatě. Je tam i odkaz v záložce na základní stránce kanálu, takže tak nějak na to můžete narazit víceméně všude. Podobně jsme zakončili i Aztéky, ty už se taky táhly strašně dlouho a zakončili jsme je úspěšně, což bylo fajn, to se mi líbilo, jak to bylo takhle dodělaný. Takže to byla další série hotová. Co dál tady máme? Máme tady trpaslíky a máme tady Tomb Kings. No, trpaslíci, tam se docela blížíme rychle ke konci, protože zbývá obsadit pár sídel, respektive jenom asi tak dvě frakce nebo dvě sídla budou docela náročnější, ale jinak to je docela jednoduchý, takže to by snad mohlo skončit dřív, než jsem předpokládal. A asi rozhodně dřív než Tomb Kings. Uvidíme, co s Tomb Kings, ty možná teďka dám jako lehce k ledu asi, protože na ně vyloženě nemám čas. A budeme se soustředit asi na trpaslíky, co se Warhammeru týče. A v Tomb Kings budeme pokračovat pak. Za předpokladu, že nevyjde nějaký DLCčko nebo něco, což by znamenalo novou sérii třeba. Ale uvidíme, jak to bude s Warhammerem vůbec, protože
mám takový pocit, že je převorhemrováno. No. To se všechno ukáže časem. Dále jsou tady dvě série Stellaris. Apocalypse a Distant Stars DLCčka. Apocalypse v posledním díle, jak jste mohli vidět, pokud jste viděli, nebo jste koukali, tak tam se probudili Mongolové a ta série možná vezme rychlého konce. Uvidíme, protože jejich flotily jsou opravdu silný a já jak hraju jakoby poprvý tuhle mechaniku a nevím, že jak to funguje, že jo, a objevuju to, tak samozřejmě jsem to nečekal. Ono to je v podstatě jako chaos ve Warhammeru, kdy od určitého kola na vás začne útočit takováhle masivní síla a tady je to opravdu masivní síla a navíc je to o to horší, že je hnedka vedle nás v podstatě, nebo my sousedíme s nima. Takže o to je to horší. Já se tam budu muset ještě na to pořádně podívat, jakou zvolíme strategii souboje. To, co jsem říkal vlastně na konci ve videu, když jsem na to pak zpětně koukal, když jsem to editoval, tak asi nebude úplně nejlepší nápad. A říkal jsem si, že to možná bych to udělal a zvolil tak, že vezmeme veškerý flotily, všechny lodě, které máme, všechno, co máme prostě, i z těch nově dobitých územích, pošleme to červí dírou na svět a najdu nějaký systém nebo nějaký to místo mezi dvěma systémy, který by se dobře bránilo, který by znamenalo, protože jak je to vlastně spojený těma fuzovkách dálnicema, tak je to takový taktičtější všechno. Takže najít nejlepší bod, který prostě budeme bránit. A obávám se, že to znamená opustit některá území a záměrně je nechat prostě padnout. Nemá cenu tam bojovat, třeba teďka tam mám 12 000 flotilu a vzhledem tomu, že oni mají v okolí několik takových flotil plus ještě třeba 20 000, 30 000, tak by to bylo akorát plýtvání silou, takže já nějak budu se dát dohromady komplet celý loďstvo a vybrat místo, kde se budeme bránit. Místo posledního vzdoru. Nevím třeba, jak ta mechanika funguje, jako jestli oni budou útočit, dokud třeba mě nezničí, a oni nebudou útočit, předpokládám, jenom na mě, oni budou útočit i na ostatní, takže je možný, že třeba když vyklidíme pole, tak pojedou na Nadfankan nebo na něco, ale stejně jo, taková ta síla, která sice zničí našeho nepřítele, ale bude pokračovat dál a zničí nás, takže nepřítel mého nepřítele je můj přítel, takže bychom se měli všichni spojit a bojovat proti ním, a to je jedno. Takže to je Stellaris Apocalypse, to brzo taky nějak bude asi končit evidentně a jestli teda prohrajeme, jestli neprohrajeme, tak bude možná pokračovat dál. Uvidíme, krolové z Distant Stars, tam je to taky zajímavý, tam vedeme taky válku a hlavně máme docela nepříjemnou startovní pozici a jsme se všema tak nějak jako neúplně za dobře, takže uvidíme. To je taky možný, že třeba ta série nebude pokračovat po nějaký době, je to Stellaris, je to zase na dlouho, Apocalypse už máme 40 dílů nebo 39 dílů. A já tyhle typy her musím začít hrát trošku jiným způsobem, ne takhle díl za dílem, protože jak vydávám maximálně dva díly týdně, tak to trvá neskutečně dlouho a je to zablokuje ten kanál na strašně měsíců a musím to hrát jiným trošku způsobem, aby ty série byly kompaktnější, třeba maximálně, já nevím, 10, 15, 20 maximálně dílů při takovýchto velkých strategiích, kde není nic neobvyklého, aby ta série měla 50 dílů, ale ono je něco jiného mít sérii, která má 50 dílů, když vydáváte každý druhý den to video z té série a něco jiného, když to vydáváte jednou týdně, což vám vyjde v podstatě na rok, že jo, série. Takže to je Stellaris, nově máme ve videích v sériích tři hry, máme nově. Jednu staronovou hru, což je Cities, už jsem měl nutkání si prostě zahrát Cities, ta hra pro mě je takový relax, taková relaxiční, pohodová hra,
u který nemusím úplně přemýšlet, nikdy jsem Cities nebral jako něco, kde se budu snažit maximálně architektonicky a projektantně vytvořit nějaký megaměsto, který bude mít milion obyvatel a budou všechny silnice úplně dokonalé. Mně se to líbí, jak je to nedokonalý. A hlavně je to hra, u který prostě se odreagovávám a opravdu je opravdu to, abych přemýšlel nad tím, jak tam dělat nějaký čtvrti a kruháče a takovýhle věci, dálnice, je to poslední, co chci. Prostě to tam nějak prdnu a ať to tam je a uvidíme, jak to bude fungovat. A to je taková kochací hra moje, jak já říkám. A takže to, nově taky máme Graveyard Keepera, což je super, super indie hra. Podobná Stardew Valley, ale dost vlastně svým způsobem taky originální. Tohle připodobnění je vždycky taky strašně blbý, protože hele, někdo udělal super hru a vy řeknete, no to je jako tamhle to. To je jako, jste jedinečný unikátní člověk a někdo o vás řekne, no on je jako tamhle ten. Ne, vy jste originál, ta hra je taky originál, ale to je jedno. Ale je to super hra, má zajímavý takový příběh tajemnej, který postupně odkrýváme, jsou tam vtipný postavy, je tam crafting, je tam farmaření a takovýhle všeho všudy, ale je to tak nějak jako hezky dávkovaný. Ten crafting je takovej dobrý a nedobrý, dobrý, jakože je to člověka baví, ale zároveň je to takový, jakože člověk musí líst na ty nějaký Wikipedie občas, aby zjistil co a jak. A to já úplně nemám rád, jak někteří víte, ale má to strašně osobitý smysl pro humor, což mě na té hře baví, ale možná se trošku obávám jedné věci, a to, že je docela dlouhá, protože lidi furt a furt hrajou a to je taková, jako, jestli to bude jedna z těch nekonečných her, tak no, potěžko ještě. Takže to máme na bedrech další takovou nekonečnou sérii. No. Takže to je Graveyard Keeper. A poslední novou hrou je Two Point Hospital, což je duchovní následovník a nástupce Theme Hospital, legendárního to nemocničního tycoonu. Prostě jedný z nejlepších her své doby a ta hra stále úplně asi nestratila svý kouzlo, podobně třeba jako Rollercoaster Tycoon, což je hra, kterou já v té době spíš hrál, Team Hospital se ke mně nikdy nějak nedostalo, nikdy jsme ho neměli doma, nikdy jsem ho ani nehrál, takže bohužel nemůžu jako úplně porovnávat, ale Two Point Hospital se strašně podařilo. Stojí to 30 euro, ta hra pro někoho možná jako drahý, což nechápu, protože ta hra nabízí opravdu desítky hodin zábavy. Je tam hezky dávkovaný ty nemocnice ve stylu, že každá nemocnice je sice ohvězdičkovaná, vy musíte dosáhnout nějakých hvězdiček, no nemusíte, stačí jedný, odemkne se vám další, ale abyste jako tam splnili úkoly nějaký, tak dosáhnete tří hvězdiček, že jo, a jdete do další nemocnice. Což je docela jednoduchý to dosáhnout, dosáhnete toho rychle, nemusíte ani prostě postavit celou nemocnici nebo zastavit to komplet a zůstane vám spoustu volného místa. Co s tou spoustou toho volného místa dělat? No protože jak postupujete a s každou další nemocnicí se vám odkrývá a nabízí nějaká nová mechanika v té hře, nějaký nový systém, nějaká nová nemoc, nějaký nový léčebný postupy a tak dále. A ono, jak je to propojený, tak vy se pak můžete vracet do těch nemocnic a hrát si s nima a zvětšit je a vylepšit je a postavit tam ty věci, na které jste přišli. Takže ta hra opravdu skýtá desítky hodin zábavy a já mám, asi taky někteří vědí už, protože jsem to hodněkrát zmiňoval třeba na streamech, pro mě je takový jako jednoduchý ukazatel, neplatí to u všech her, některé hry prostě jsou drahé a krátké, ale některé hry, u většiny her to platí. Prostě ta hra stojí, plácnu teďka v tomhle případě 30 euro a pokud já z toho dostanu 30 hodin zábavy, což je 1 euro na hodinu zábavy, tak za mě je to jako dobrý. Já si myslím, že dobrý. Zaplatit 1 euro za to, že se hodinu bavíte u něčeho, je fajn. Vemte si, kolik zaplatíte za 2 hodiny v kině.
když nepočítám tu hodinu těch reklam. Jo? A tady navíc jenom nesedíte a nekoukáte, pokud teda nehrajete nějaký Call of Duty nebo něco jako single player, ale jste aktérem a hrajete to. Takže jako 30 euro za mě úplně pohodová cena, stejně jako Graveyard Keeper, ten je snad ještě levnější, kolik se jí proboha Graveyard Keeper? To je nějakých 17 euro nebo něco takového. Já to tady rychle vygooglím. No, 16,79. To je krásná cena za takovouhle hru, protože už teď tam mám 19 hodin. Takže v mým podání se to zaplatilo už ta hra, jo. Two Point Hospital mám teďka nahraný 14 hodin, takže jsem v podstatě na 2 eurech za hodinu. Já jsem to kupoval za nějakých 27 na, jak se jmenovala ta stránka, Games Planet, což je normální jako e-shop s hrama, není to žádnej Kinguin nebo G2 Play nebo G2A nebo jak se to jmenuje, tyhle ty pochybný trhy, ale je to normální obchod, který prostě si dal menší marži na tu hru. A mělo to za výsledek to, že si to lidi kupovali. Takže jo, daj se nalít i o pár euro levnější ty hry. Ale jo, za mě tyhle ty nové hry, co hrajeme, jsou super. Graveyard Keeper má teda pouze smíšený hodnocení. Nevím úplně z jakého důvodu. Tady někdo má recenzi po 42 hodinách. Ano, hra, která stojí 16 euro, no 17 euro, hrajte 42 hodin. To je paráda, já jsem spoustu her nehrál ani takovou dobu a byly mnohem dražší. A to je jedno. Hra se po nějaké době nedá hrát, protože když chcete stavět, tak musíte scrollovat. Scrollování vám zamrzne a nepomůže nic, ani vypnutí a zapnutí. Hra je potom komplet nehratelná, nekupovat. Hrál si 42 hodin. To je docela dost, jako docela dost hodin. Nevím, ale jako každý to má asi jinak nastavený tyhle tohle přemýšlení, ale mně přijde jako, že když za 16-eurovou hru, u 16-eurový hry strávíte přes 40 hodin, tak jako i kdyby se po těch 42 hodinách rozbila, tak asi nebudu úplně smutný. A mám takový pocit, že oni to hodně kritizovali a hejtovali nějací Rusáci, nebo že měli blbý překlady v té hře. Ale jo, no, 40 hodin koukám, mají lidi tady 20, 60, 70, to bude hodně dlouhý let's play, to bude hodně dlouhá série. Takže to je Graveyard Keeper a Two Point Hospital a City Skylines, jakožto naše nové série, koukám, že z tohohle videa, který mělo být kratičký oznámení, je docela už dlouhý 18-minutový video. No a my se posuneme na další téma. Tohle je YouTube a na YouTube asi žádný další věci jako teďka nejsou nový. Jsou věci, které plánuju, jo? Je spousta věcí, které plánuju, spousta her, spousta sérií, ale nebudu o tom mluvit a nechám to jako překvapení. Mám v zásobě příběhovky, protože vím, že někteří z vás si to oblíbili, jak jsem hrál Vanishing of Ethan Carter a jak jsem hrál od Remains of Edith Finch, tak mám tady nějaké jako příběhovky, které bychom si zahráli. A nebo Far Lone Sails, taky jsem hrál, že jo, to bylo super. Takže nějaký takovýhle příběhovky se silným příběhem a kratší, mám rád tyhle z ty hry. Ale teď je zásadní odlifrovat všechny ty staré série, dlouhotrvající, abych se mohl věnovat těmhle novým. Pak tady mám spousta her, který mám a prostě jsou a nehrál jsem je, nebudu je hrát asi nikdy, prostě je mám z nějakých bundlů asi nebo z něčeho. Ale mohli bychom se na ně podívat, mohl bych je zařadit do série Doktor se zkouší, která už dlouho nebyla a byl to můj takový způsob, jakým, protože tohle dělá spoustu youtuberů to dělá, ale ty to dělají spíš, protože mají, nebo aspoň zahraničních youtuberů to dělá, že vývojářím posílají spoustu her, ale oni na to prostě nemají čas, oni to nestíhají všechno hrát, takže třeba Total Biscuit dřív vlastně měl
takovou sérii, kdy ty hry prostě hrál, já nevím, 10 minut, 15 minut, 20 minut, nebo jak dlouho. A to byl ten dojem, prostě první dojem z 15-20 minut hry, protože víc prostě tomu věnovat nemohl. Jo, k svým klasickým recenzím věnoval třeba 20 hodin, ale takhle odlifroval víc her najednou. Takže to a furt si pohrávám s myšlenkou dělat různý série z jiných možných her, ale to je opravdu, to je, některé ty hry vyžaduje, abych se je naučil, což jsou hry docela na to náročný časově a to já nemám, ale je tam taky to, že já strašně chci, ale vím, že by to, že bych to prostě nedával časově, tak to je hrozný úplně. Podobně na tom je World of Warcraft, ten jsem taky chtěl hrát, ten nový datadisk, jo, chtěl jsem si ho koupit a hrát ho, streamovat ho, všechno, ale prostě já vím, že už WoWko prostě pro mě skončilo. Možná si ho koupím někdy za pár měsíců, nebo prostě zkusit si to aspoň, protože jsem hrál všechny datadisky, ale nevím, nevím, necháme to. Pak je tady ještě takový, to jako, takový ten detail, jako třeba GTAčko, že ho, LSPDFR. No jo, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Dobrá, to by byla stránka YouTube, pojďme otočit list, protože po 20 minutách by bylo asi na čase otočit list. A to jsem dneska nechtěl natáčet video, že nemám čas a dělám 20-minutový tady pomalu podcast nebo něco takového. Co kdybychom udělali podcast nějaký? Jaký nápady. Každopádně pište do komentářů nějaký myšlenky, názory, nebo třeba série, nebo něco, co by vás zajímalo, nebo tohle, co byste chtěli vidět, jako třeba možná v mém podání, nebo já nevím, jestli něco takového je. Ale pojďme teďka na Twitch. Pojďme teďka na Twitch. Protože Twitch je od už nějakou dobu docela důležitou součástí tohoto kanálu, nebo spíš jako mě, jakožto content creatora, ne youtuber, ale content creatora. A Twitch, já nevím, jestli všichni asi možná znáte Twitch, nevím, všichni možná neznáte Twitch, je to stránka twitch.tv a je to stránka udělaná, je to server nebo prostě web udělaný čistě pro streamování her, nebo aspoň ta původní myšlenka taková byla, už tam nejsou jenom hry, už jsou tam i dělají tam různý 24-hodinový streamy nebo non-stop streamy různých seriálů, teď tam jeli Pokémon, teď tam jel Pokémon, myslím, že a byl tam i různý televizní pořady a tak dále a tak dále, takže a jsou tam i vlogerský sekce jako in real life, jo, že lidi prostě vlogujou, streamujou z ulice, jo. Všechno možný tam je teďka, ale primárně jsou tam prostě hry. A ta stránka, stejně jako YouTube, berete jako video, nějak, jako stránku na video, kde lidi točí videa, ukládají tam a vy se tam můžete na něj přijít podívat. Twitch.tv je stránka dělána na živý přenosy, na streamy. Jo. Stejně jako na YouTube, ty streamy jako úplně nejsou ideální, není to úplně na to přizpůsobený a to YouTube nedává úplně nástroje pro ty streamery, aby to nějakým způsobem mohli vylepšit. Tak Twitch zase naopak není úplně ideální pro videa, jakože bych tam nahrával nějaký série, tak to taky není úplně jako super nápad. Ale je to stránka dělaná čistě na streamování, já tam mám kanál, který se jmenuje twitch.tv/DrZ a podtržítko. Odkaz je v popisu videa. Aha, změnil jsem název, protože prostě Very Important Games, jak se jmenuje tenhle kanál, není úplně nejlepší jméno, jak tak postupně asi každý youtuber zjišťuje, že to jméno, který si dal na začátku, není zrovna nejlepší, ale hold, stalo se, ale na Twitchi to jde přejmenovat, takže jsem to přejmenoval a je to teďka teda twitch.tv/DrZ, podtržítko, protože někdo už měl DrZ. Díky. Tam probíhají veškerý živý přenosy, všechny streamy tam probíhají a jsou tam i uložený. Jenom málo kdy, naposledy to bylo třeba v případě FTL, abyste jako věděli, že taky nějaký živý přenosy jsou, tak jen málo kdy se stává, že živý přenosy se dostanou právě na YouTube jako záznamy. Všechny záznamy jsou uložený na Twitchi a tam zůstávají po dobu 14 dnů. Což bejvávalo, protože jsem si předplatil Twitch Prime, což je, protože Twitch patří Amazonu a
Amazon má službu Amazon Prime, což díky, když si to předplatíte měsíčně, tu službu, tak máte nějaké výhody v rámci jako doručování věcí a můžete jít do té jejich videotéky, což je něco jako Netflix a blablabla. Prostě jsem si to předplatil a jedna z těch služeb, které oni vlastně díky tomu nabízejí na Twitchi, je, že ty moje streamy můžou být uložený až 60 dnů, což je úplně super. Nejenom pro mě, ale i pro vás. Takže teďka jsou tam uložený streamy z Rewardu, což je série, která se čistě hraje jenom na Twitchi. Jenom některé části, některé ukázky se dostaly právě na YouTube v podobě nějakých výjimutých událostí, většinou nějakých útoků a bojů a tak dále. Je tam Graveyard Keeper, co hrajeme, je tam ten stream Zaještěry, jo, mimochodem ten stream Zaještěry se dostal na YouTube, ale tak, protože tam je série. Two Point Hospital tam je a probíhají tam i trakovací streamy Zero Truck Simulator 2, kde jezdíme s trachtou. Tak, no, kdy sledovat tenhle ten Twitch? Kdy se tam připojit, abych tam byl, jo? Jednak když přijdete na Twitch, když kliknete na ten odkaz, který je v popisu videa, tak máte před sebou obrazovku, kde pokud jsem online, tak jsem tam já, pokud nejsem online, tak je dost možný, že někoho hostuju, takže jakoby pouštím jejich streamy místo svýho. A nahoře máte tlačítko, vpravo nahoře máte tlačítko sledovat je něco jako subscribe nebo odběr tady na YouTube a když dáte sledovat, tak dáte si mě vlastně do svého seznamu a vždycky, když budu streamovat, tak to na té stránce uvidíte. Jak každopádně, protože Twitch úplně není ideální, úplně neumí jako dávat upozornění. Vím, že Mumlinko si to nějak musela složitě nastavovat, aby jí to dávalo upozornění, když streamuju a úplně nevím, jak to udělala, ale každopádně není to úplně ideální. Ovšem, mý streamy jsou jasně daný, vždycky není to jako, že se rozhodnu, ha, tak jo, tak třeba teďka začnu streamovat, ne, je rozvrh dokonce, já mám rozvrh, že jo, to je něco, je rozvrh, máme rozvrh a ten rozvrh je pod tím videem na Twitchi, na mém kanále, každopádně jsou to úterky, středy a čtvrtky od 7 večer, 19:00, soboty, neděle od 5:00, 17:00, OK? A samozřejmě občas se stane, že některý stream není, ale kvůli tomu je tam ten rozvrh, který aktualizuju v případě nějaký nenadálý situace nebo na předchozím streamu oznámím, je stream, není stream, bude jindy a tak dále, a tak dále. Pod videem na profilu stránce uvidíte všechny důležité informace, co tam je, jak já nevím, sestava, příkazy do chatu a tak dále, a tak dále. Každopádně si přijďte podívat, pokud Twitch neznáte, tak vás tam provedeme s diváky, kteří tam chodí pravidelně a s modama, s moderátorama a tak dále, a tak dále. Co hrajeme na Twitchi? Na Twitchi hrajeme Two Point Hospital, ale jinou sérii než tady na YouTube. Je to jiná hra, jsem tam daleko dál. Hrajeme tam Graveyard Keeper, opět jiná série než hraju na YouTube, tam jsme ještě dál. Hrajeme tam teďka teda ty ještěry, Warhammer. Hrajeme tam hlavně Rimworld, máme tam vlastní kolonii. A ta kolonie se skládá z kolonistů, z diváků. Každý divák tam má kolonistu, nebo každý divák ne, ale ti, kteří byli dostatečně rychlí a zabrali si nějakýho, tam mají svýho kolonistu. Vy tam taky můžete mít kolonistu, když bude nějaký volný a budete ho chtít pojmenovat. Takže to tam je a Rimworld je úžasná hra. Rimworld je jedna z nejlepších her, která je vůbec. Tam to musíte prostě vidět. Takže přijďte někdy se podívat. Většinou úterky jsou určitě Rimworldový a dost často i čtvrtky. Ale je to různý. Je to dost často taky podle nálady. No, takže to je Twitch. No, a ještě k tomu Twitchi. Na Twitchi máme takový věrnostní, já bych to nazval asi věrnostní program. Je to takový systém sbírání bodů, ty body se jmenují Zedity. A tyhle ty Zedity vy sbíráte sledováním. Jo? Pokud jste na streamu, pokud jste na Twitchi a sledujete ten stream, tak získáváte nějaký obnos bodíků. A
je to vlastně nějaký můj způsob jakoby vyjádření díků za to, že se díváte a za to, že mě podporujete. Jo? A to i finančně, protože ty bodíky se získávají i za donaty a za cheery, což je taková speciální měna na Twitchi. A získávají je i ti, kteří se přihlásí k odběru, protože odběr je něco jiného trošku na Twitchi než na YouTube. Odběr je na Twitchi placený, stojí $5 měsíčně a divák dostane speciální nějakou ikonku a může používat emotikony v chatu speciální, který má každý kanál svůj a tak dále. A podporuje tím vlastně část toho obnosu, který stojí ten odběr, tak dostane ten streamer a tím vlastně podporujete toho svého oblíbeného streamera. A já jsem vlastně chtěl nějak jako vyjádřit díky, jinak než jenom prostým díky, tak jsem se inspiroval u Miss Repulsive, která má něco podobného s takovýma bodíkama, kdy vlastně vy získáváte body. U mě je to teda konkrétně čistě za sledování a za tyhle tu vaši podporu. Takže i za donaty a subscribe a cheery a tak dále. A tyhle ty bodíky slouží pak k tomu, že dvakrát do měsíce se konají giveaway. A giveaway se konají vždycky na Twitchi, pouze na Twitchi. A myslím si, že asi vždycky o víkendech bych to tak viděl, to uděláme. Každopádně dvakrát do měsíce a je to náhodně. Zatím to teda proběhlo jenom v srpnu, byly dvě giveaway, takže se to rozbíhá. A tyhle ty giveaway budou různý, ale třeba naposledy, v té giveaway byl 10 her a vítěz slosování si mohl vybrat jednu z těch 10 her. Byly tam třeba jako Conan Exiles, bylo tam, co tam všechno bylo, sakryš. Byl tam docela dost her, docela dost dobrých her. Byl tam Hearts of Iron 4. A co tam ještě bylo? Conan Exile, Styx, The Surge, Blackwake, Lost Castle, Jalopy, Crazy Machines 3, Oklos, Hearts of Iron 4, Cook, Surf and Delicious a Forts, Tons of Guns. Ty hry jsou většinou z různých bundlů a jsou i od některých diváků darovaný, takže je to opět takový zase jako moje snaha vám nějak poděkovat a možnost jako třeba získat nějakou tu hru zdarma, jako když už teda trávíte hodiny a hodiny sledováním mýho obsahu, tak jako proč nedostat něco takového, že jo? Já ty hry mám, já je mám v knihovně, na někde na Humble Bundle nebo na Steamu a já, nebo na Steamu nemám v knihovně, že jo, to bych je nemohl dát, ale já je nepotřebuju, já je hrát už nebudu, já na to prostě nemám čas a nebo je nechci hrát a proč mi tam budou jen tak prostě smrdět, proč je nedat pryč, proč je nedat dál, proč je nedat někomu, kdo to bude třeba hrát, že jo. Takže to byla taková jako myšlenka zatím. No a jak to udělat, protože já jsem vždycky byl trošku takový skeptický k těmhle giveawayům a soutěžím, protože spousta youtuberů a spousta streamerů to využívá pouze jako nástroj, jak přilákat diváky. To znamená, začnou streamovat, dají do názvu giveaway a lidi tam jdou, ale lidi tam jdou jenom kvůli tý giveaway, jo, nebo což se mi stávalo kdysi z začátku, když jsem začal dělat YouTube, o Vánocích, když jsem dělal soutěž, tak první rok, když jsem dělal soutěž, tak jsem samozřejmě nazval to video informační jako soutěž, no a ona existuje taková skupina lidí, která třeba o Vánocích nebo před Vánoci prochází YouTube a prochází všechny kanály, které mají takhle nějaký video s názvem soutěž, takže vyhledávají prostě soutěž, jo. A účastní si ty soutěže, aniž by ten kanál nějakým způsobem sledovali, nebo tohle, jo. A já jsem nikdy nechtěl, aby tu hru, nebo tu cenu vyhrál někdo, kdo mě nesleduje. Já jsem to chtěl, aby to vždycky získal někdo, kdo mě sleduje. Někdo, kdo si to třeba jako v vozovkách zaslouží, jo. A nikdy jsem úplně nevěděl, jak to na YouTube jako udělat, pak jsem to nepojmenovával, ty videa o těch soutěžích, jako jenom jsem tam dal, že to rozdávám, třeba 5 her a tak dále. A teď jsme, loni jsme s Mumlinkou dělali stream, to bylo na YouTube teda ještě, a tam jsme, na YouTube bylo? Nebo na Twitchi? To nevím, někde. Ale rozdali jsme tam asi, já nevím, 20 her, 30 her, nebo kolik to bylo, proba spoustu. No a
Takže vzhledem tomu, že jsem zjistil, že se dají takovýmhle způsobem jako ty bodíky tam v rámci té služby takhle jako sbírat a nějakým způsobem využívat. Oni to využívat na různé blbosti, ale tohle jsem si říkal, jako, že je dobrý vytvořit takovou giveaway. No a jak jakoby tý giveaway se zúčastníte? Tak vy máte nějaký konto bodíků, nějaký množství, to zjistíte v chatu pomocí příkazů, které jsou uvedeny zase pod kanálem. No a vždycky, když bude probíhat giveaway, tak si budete moct koupit vstupenku. Představte si to jako tombolu. Jo? Když máte tombolu, tak máte vstupenku a vy si ji můžete koupit a pak se losuje a kdo je vylosovaný, tak zvítězil. V tombole samozřejmě můžete koupit víc třeba těch vstupenek a zvýšit tu svoji šanci. Já jsem to dělat nechtěl, protože pak by samozřejmě největší šanci měli ti, kteří měli nejvíc bodů. Jo? Já si jako uvědomuji, že když dostávají lidi ty bodíky i za ty donaty a takhle, tak je to jakoby pay to, není to pay to win, protože nemají větší šanci vyhrát. Mají šanci se víckrát zúčastnit, ale na giveaway si můžu koupit pouze jednu vstupenku, takže není to jak opravdu v tomboli, že si koupíte 50 vstupenek a máte větší šanci než ten chudák, který si jich koupil třeba jenom 5. Jo. A ta vstupenka nějak stojí několik bodíků, nějaký množství, naposledy to bylo 350 bodů těch zeditů. Takže vždycky, kdo měl 350, aspoň 350 zeditů, tak mohl příkazem nakoupit vstupenku. Jakmile už nikdo nechtěl nakupovat, tak proběhlo slosování a vítěz si mohl vybrat z toho seznamu, který tam byl, který byl uveřejněný v průběhu toho streamu, nebo je vždycky pod videem, když probíhá giveaway, tak si mohl z toho seznamu vybrat jednu hru, kterou prostě chtěl. A já jsem mu pak hnedka v zápětí poslal klíč. Takže takhle to probíhá. Je to, zatím je to takový všechno jakoby v rámci testování, asi testovacího provozu, musíme to pořád nějak jako prověřit, otestovat, jak to funguje, jestli to bude fungovat takhle, nebo to máme nějak jako upravit, změnit, takže tak. Přemýšlím, že protože máme i Discord, opět vys příkazy na Twitchi, ale to už sem dávat nebudu všechno. Koukněte se na Twitch, tam je odkaz v chatu na Discord. Ale možná budou nějaký kvízy třeba na Discordu nebo normálně i na streamech o nějaký bodíky, že třeba bude nějaký kvíz a první třeba, já nevím, tři lidi, kteří odpoví správně, dostanou nějaký obnos, jo. Já tam můžu dát do toho chatu i nějaký jako minihry, jo, ve stylu nějakého kasína, nějakých automatů, nějaký rulety a tohle, ale to tam fakt dávat nechci, protože přece jenom spousta, velká část diváků jsou děti a opravdu je nemíním učit nějakému gamblerství v rámci nějaký virtuální měny a ne, děkuju, nechci, to tam nebude, jo. Takže bodíky, zisk bodíků čistě za sledování a podporu kanálu a možná za nějaký prostě takovýhle kvízy a utrácení pouze za ty vstupenky. Možná tam dáme nějaký blbůstky, ale rozhodně ne nějaký gamblerství, jakože si budou moc vsadit a vyhrát nějaký body navíc. To se mi nelíbí, to tam nechci. Takže možná tam dám nějaký, jakože můžete vyzvat někoho na duel, jo, že zaplatíte, nebo něco někomu udělat, třeba zaplatit, já nevím, 10 bodíků a šťouchnout někoho, nevím, něco, ale gamblerský nějaký hry tam dávat nebudu. Já nevím, jestli jsem řekl úplně všechno, řekl jsem toho sice dost a možná až moc na 39 minut, proboha, na to nikdo nebude koukat, na tohle video fakt nikdo nebude koukat a jak to uděláme? Hele, já schválně, abych zjistil, kdo na to všechno koukal. Tak abych zjistil, jestli jste to dokoukali až do konce, tak napište pod video do komentářů na YouTube Zedit. Zedit 2D. Zeddit. OK? Napište Zedit. Pokud jste to dokoukali až do konce. Já si nemyslím, že vás tam bude tolik. A bude fakt pár lidí. Dobrá, hele. Tak tohle je takový jako kratičký oznámení.
pomalu to vychází jak nějaký podcast, že jo. Co udělat podcast? Já mám strašně jako nutkání dělat nějaký podcast. A já nevím úplně, jako jestli byste poslouchali, protože podcast se většinou dělá ve více lidech, že jo. Dělat to jako sám, já neznám moc podcastů, kde by byl jeden člověk, kde by mluvil jenom jeden člověk, a zase jako úplně si tolik nevěřím, že já jediný bych upoutal vaši pozornost natolik, abyste to poslouchali. Abyste poslouchali třeba půl hodiny nebo hodinu mýho kecání o ničem. Takže o ničem a ničem, že jo. Takže asi zkuste nějak něco, nějaký názor na tohle. Uvidíme. Každopádně asi to je všechno teďka. Takže pokud jste to doposlouchali do konce, tak můžete napsat do chatu, do komentářů Zedit, a já budu vědět, že jste úplně neskuteční borci, že jste to dokoukali, doposlouchali hlavně. Ale to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Na závěr přijďte se podívat na Twitch. Probíhají tam streamy, je to tam fajn, můžeme si pokecat naživo a je tam jiný obsah, je to trošku jiný a jo, budu se moc těšit. Já vám ale pro tentokrát moc děkuji za pozornost, díky, že jste poslouchali tohle video, audio, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.